hlavná rola. Či například Josef byl ten první kandidát, který vás napadl, alebo... Jo, Josef mě nenapadl jako první, tě půjčím, jestli chceš. Měl jsem na obsazení ty role, bylo spousta adeptů, ale pak jsem viděl pořád s panem Krausem Uvolněte se, prosím. A tam jsem říkal, tak vidím postavu. A tak jsem se snažil Josefa různě nahánět. Přes jeho paní učitelku, až nevím kam. Jsem chvilku vypadal asi hodně uchylně. I když jsem je pak vygooglil, tak si myslím, že jsem byl ještě více uchylnější. Ale nakonec jsme se teda spojili a já nevím, asi bys o tom mohl ty trošku povykládat ty věci, když jsem se teda dovolil do vašeho rodu Trojanů vstoupit a nabídnout ti roli, hlavní roli ve filmu. Co mi klepe ruka? No jo, a... Co ti mám, David to řekl v podstatě. Je pravda, že je to jedna z částí mýho života, na kterou nejsem úplně pyšný. Teď nemyslím moje působení ve filmu Abstinent, ale spíš ta část předtím. To pověstné nahánění. Je fakt, že když poprvé padlo jméno David Wigner a že by chtěl, abych mu hrál ve filmu a ještě tak vlastně ústřední postavu, tak jsem si ho vygooglil a... Právě, já se směl. No, je to tvůj život, to se směj, no, klidně. Ne, a podíval jsem se na profil na československý filmový databázi a tam byl takový jako nejvíc skloňovaný film remake Spider-Mana, nebo byl to remake Spider-Man.